U dalšího výkladu, milí štíři, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Budete hodně jakoby komunikovat v okruhu svých blízkých. Budete tam jakoby probírat, co je pro vás důležité, že potřebujete nějakou pomoc, že potřebujete nějakou radu, jak ve svém životě jakoby celkově dál. Je to skupinka, kde se vy cítíte šťastní, která vás naplňuje, konečně máte takový jakoby okruh pár lidí, se kterými se cítíte dobře, nabíráte tam jakoby energii. Když oni vám říkají něco, co se vám jakoby zrovna úplně tolik jakoby nelíbí. Je tam nějaký jakoby proces u vás ve vašem jakoby životě a oni to jakoby chtějí to pro vás jakoby nadlehčit, odlehčit, jo? Že prostě se s tím nemáte tolik trápit s nějakýma těma věcma, že máte víc jakoby myslet na sebe a ono vám to tak jakoby úplně jakoby tak jakoby nejde. A oni vám jako říkají, jako, že oni by vám mohli pomoct, abyste víc byli šťastní, a že byste jim měli jakoby více jakoby i naslouchat. Je to o nějakém procesu, o nějaké komunikaci, o nějakém kompromisu i z této strany, i z té vaší. A teď je jakoby, vy máte na to jiný pohled a teď vy si bráníte něco. Ale co vlastně vy si jakoby bráníte před těma lidma nějaký zastaralý postoj, který stejně už víte, že prakticky nefunguje. Oni vám chtějí pomoct k nějakému urychlení, k nějakému dořešení, vyřešení nějaké dlouhé záležitosti, dlouhodobí. Chtějí vám pomoct. Oni to s vámi opravdu nemyslejí špatně. Ale asi tak, jak vám to podávají, je to takový asi pro vás hůř uchopitelný nebo něco takového. A vy jakoby, když vám to nepodají, vašimi slovy nebo řečí, která vám je jakoby bližší, tak už máte jakoby pocit, že musíte jakoby do nějakého útoku, přitom opravdu není důvod, proč na sebe útočit. Oni mají na to prostě jiný pohled a oni by to prostě udělali jinak, tak trošku, no jo, jenomže vy jste takový jakoby podrážení, máte takovou celkovou jakoby bojovou prostě jakoby náladu, že vy přeci víte, co děláte a jiní to dělá jinak a si to dělá každý jinak a že vlastně tak proč s těma dle lidma tedy chcete teda komunikovat, proč tyhle ty lidi svým způsobem potřebujete, nějakým způsobem je kontaktujete, oni kontaktují vás. Je tam o tom, že potřebujete nějakou pomoc, potřebujete nějakou proměnu ve svém životě, je něco jakoby hloubkový řez udělat, až mi to tam vychází, odprostit se od něčeho, začít úplně sami za sebe nově žít. Vy ale už tam jdete do nějakého střetu, už je to něco, co vám se tolik nelíbí. Vy si nechcete přiznat něco, co vás jakoby strašně v tuto chvíli bolí. A nutí vás to fakt do těch těžkých střetů, jo. A že to si teda potom, když oni vám šlápnou na to bolavé místo, se dotknou, že vy nenecháte na nic taky nic suchou prostě, jo. Že oni se jenom bavějí prostě, jo. Že oni nemají takový problémy jako vy prostě, jo. Že oni to nalehčují, že oni to zvylehčují. Jakoby se vám smáli, ale oni si vám opravdu nechtějí vysmívat. Oni to jenom neumí asi tak tolik vám jakoby podat na jednu stranu. Ale snaha tam velká u nich je. Ne, že není. No. Tam není nějaký střet zájmů, nebo že by byli chamtiví, nebo že by vám něco záviděli, nebo že by vás chtěli nějak poškodit vaši osobu. To tam prostě není. Jo, to tam prostě opravdu vy, ta skupina těch lidí to opravdu nemá zapotřebí, nemá takovýhle plány s váma nic jakoby takového nečestního udělat.
No já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.